Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Tomáš Plekanec neoblékne v nadcházející sezóně dres rytířů, se kterými vybojoval návrat do extraligy. 36-letý útočník se upsal Kometě Brno, což u kladenských fanoušků vzbudilo rozruch. Někteří to chápou, jiní odsuzují. Karviná zahájila novou sezónu, podobně jako končila tu minulou. Zatím to vypadá, že jí zase budou čekat záchranářské práce. Bez bodu je momentálně předposlední. Dnes prohrála doma derby s Baníkem Ostrava 1-2. Fotbalisté Slávie si po Zlínu poradili ve druhém kole také s Teplicemi, a to o dost jednoznačněji. Úřadující mistr vyhrál 5-1 a gólem se blízkal při své premiéře v dresu sešívaných Nikolaj Stanču. V Neonu se losovali účastníci třetích předkol Ligy mistrů a Evropské ligy. V osudí byly i české týmy. Z nich jediná Sparta už zná svého příštího soupeře. Utká se s tureckým Trabzonsporem. Nejen Roman Kreuziger válí z Čechů na Tour de France. Pozornost to vzbudil i Vladimír Vidim, který včera vyrazil na trať s replikou historického kola Slavia z konce 19. století. Borec nakonec je útočník fotbalové Atlanty Josef Martinez. Kopal penaltu, před míčem poskočil jako srnka, aby zmátl soupeře, ale to se mu nepovedlo. Pak totiž přestřelil. Ze sportu je to pro dnešek vše, krásný zbytek večera a zítra opět na viděnou.